za dne. Venku ujíždí vlak a za mříží se otáčí svět. Vítr si osedlat, tak jak to umí jen pták. Vyletět oknem ven a už se nedívat zpět. Jediný, co se tu cení, je tvý nehorázný snění snílků ve vězení. 4 stěny tvýho bytí slunce zajde, když tě chytí a v hlavě máš hrubobytí. Večerka. Jo. Pane veliteli, jak je Maxovi? Je v nemocnici. Nějaký nádor na mozku. Ticho, prosím. Pojďte se na své přihlášky. Ahoj, Mirku. Ty, ahoj, Romano, co ty tady? No, jsem přišla na casting. Aha. I s doprovodem. No ty, Vado, a kdo jsi ty? Já jsem Anežka. Ty, jo, to je krásné jméno. Další. Další! Co? Když jsem ještě ani nezaspíval. No to je sice možný, ale vy neumíte ani chodit. Jste pro mě nepoužitelný. S Bohem! All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, all the single ladies. Stop! Umíte tancovat? No, 8 let jsem chodila na rock'n'roll a 3 roky na street dance. No to je výborný. Tak my vám teďka pustíme písničku a na ní trošku zaimprovizujete. Zvuk, hoď tam 3 od první poloviny. Už! No už! Co je? Co se děje? Říkal stop, ne? Slyšel jsi stop? No, měl jsem pocit, že říkáš stop a ona se stejně nehejbala. Jo, tak ty jsi měl pocit. Dámy a pánové, pozor! Máme tady senzibila. Tady pán měl pocit. Nemáš náhodou pocit, že nám tady pod prdeli teče ropa? Ne? Že bychom někoho zavolali, že by tady vykoukal pumpu? Pust to znovu! To bude mazec. Jak to myslíte? Klidně mi tykej, já jsem Michal. Denislava. Denis, těší mě. Já tě sice neznám, ale všiml jsem si tě u přihlášky. Tak jsem si řekl, toho neznám, toho pozvu na panáka. Já tady znám tady všechny, víš? No, jak bych to řekl? Ať se nepokazíš. Nazdar Michale, čau. Hele, neznáš náhodou toho režiséra? Ne, my jsme se viděli jen při podpisu smlouvy. To byla spíš taková PR akce, proč? No, něco chtěl trochu ta protekce, znáš to. Mám obavu, že se vždycky prosadíš, tak se uvidíme. To je taky zpěvák? Dobrý herec, dobrý zpěvák, skvělý tanečník, ale na můj vkus příliš ambiciozní. Víš, jak to myslím. Můžete se mi prosím podepsat? To víš, že jo? Jsem. A můžu se s vámi vyfotit? Novák, Švec, Frtek, Drbabíček. Pánové, my vám teď pustíme písničku, kterou všichni dobře znáte. Kdo byste ji přeci jenom neznal, budete zpívat la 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 la. Od začátku ji budete zpívat všichni dohromady, pak každý zvlášť. Vy začínáte. Můžem.
Eva Bíček. Děkujeme, zkuste to příště. Vy a vy postupujete do dalšího kola. Zbytek vám řekne Mirek. Další kolo je buď hop, nebo trop. Kdo bude vybrán, bude hrát. Počkat. O jaký let vlastně jde, mi vůbec nic nevíme. Hrajte, jako by šlo o role hlavní. Všechno ostatní se dozvíte, až budete vybraní. Potom budete dovnitř chodit jednotlivě. To znamená, připravte svůj hudební základ a můžete se zaspívat. Nějaké otázky? Ne. Hele, ty jsi měl určitě připravený nějaký základ, že jo? No, tady máš. Dík. Je to 4. Měšťáci hledají nějaký lidi a tam se nespívá. Tak to můžeš zkusit. Čau. Tak zase tě nevzali, co? Já mám to gečko dám, ale už nebylým hlasem. To zvládneš. Denis, Novák. Prosím. Dobrý den. Jmenuji se Denis Novák. Tak co nám zaspíváte? 4. Díváš se do oblaka, mluvíš jenom tak. Mluvíš si pro sebe, já stojím před tebou. Díváš se skrze mě, kam křičíš do nebe. Skákali jsme přes... Já tu písničku nesnáším. Já ho teda neznám a vidím ho poprvé v životě, ale však z profesionálního hlediska zpívá úžasně. Ten by měl dělat tu hlavní roli toho Toma. Přesně tak jsem se představoval. Co je zač? Vzdělání, škola života. Tak na toho nebudeme ani lístek. Potřebujeme jména. Ale jméno mu uděláme. Stop! Děkujeme, zkuste to příště. Co to znamená? To znamená, že jste nebyl vybrán. Konec! Máte mi dát text? A jméno? Denis Novák. Teď za 14 dnů bude soudní tady. Já věděl, že máš talent. Vítám vás všechny na dnešní první čtené zkoušce. Nebudu mluvit dlouho, protože všechno, co nás zdržuje od práce, je zkrátka zbytečné. Všichni mě dobře znáte a kdo by mě přeci jenom neznal, jmenuji se Pavel Braňo a jsem váš režisér. Po mé pravici stojí autor muzikálu Josef Hartmann. A vedle něj company manažer Mirek Potůčka. Ovšem největší potlesk si zaslouží sponzor našeho pořadu Oskar Toman. A teď přečtu to, na co všichni velmi čekáte. A to, kdo byl do jaké role obsazen. Do role mafián byl obsazen Láďa Preš. Štěpka 1 Hanka Pytlounová. Štěpka 2 Kristýna Vodičková. Policisté Václav Koktal a Zdeněk Koktal. Štěpka Melisa Romana Divišová. To jsem já! Soudce Michal Bosák. A hlavní roli mafiána Toma hraje Franta Strouhal. A Suzy hraje naše hvězda muzikálu Karin Lipertová. To bychom měli. Jen bych rád připomněl, že na jevišti je přísně zakázáno jíst a kouřit.
Pokud jsme na někoho nezapomněli, můžeme tedy rovnou začít naši čtenou zkoušku. Zapomněli jste na mě. Kdo to je? Já ho někud znám. Počkej, já se podívám. Jak se jmenujete? Denis Novák. Já ho tady nemám, ale text mám. Tak jsi ho asi vzal. Já si ho pamatuju. Já jsem ho tehdy nechtěl, ale ty jsi říkal, že by z něho mohla být hvězda. A se mi vypadlo ze seznamu. Jo, už si vzpomínám. Jakže se jmenujete? Denis Novák. Ale na jakou roli? Ještě nemáme swinga. Výborný nápad. Budete hrát swinga. Denis Novák, dámy a pánové. Kopecka! Paní náměstkyně, tak do vás konečně došlo. Váš velký případ. Uprchlý vězeň. Však na tebe taky dojde. Puste. Miky? Co je to vlastně za tu holku, na kterou se furt díváš v tom časopise? To je Karin. Pomáhá mi to tady přežít. To nechápu, jak ti jako pomáhá. Víš, to je touha. Prostě vím, že se jednou potkáme a budeme spolu. Dobrý večer, policie. Máme podezření, že se zde ukrývá mafián. Madam, doufám, že se nebudete bránit moci zákona. Michale! To není otázka. Proto je tam to doufám. Je to konstatování. Je to druh rétorické otázky. Promiň, Palo, ty jsi tady šéf. Ještě jednou. Madam, doufám, že se nebudete bránit moci zákona. Máš lékačku? Mám, ale 2 dny starou. Dáš? Dám, ale je stará. Dej. Tak ale neříkej to mámě. Když se podíváte okolo sebe, vidíte Zvery Market ze 30. let a krásnou blonďatou dívku, která si chce koupit papouška. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den, chci vám posloužit. Chtěla bych si koupit papouška. A chcete velkého papouška nebo malého? Kde je předehra? Teď už měla být předehra. Jasně. A chcete, aby mluvil nebo mlčel, aby byl oranžový nebo modrý? Radíme, prosím tě. Ten modrý papoušek s tou klecí bude tady před pultem. Je to tvoje poslední replika před písní. Potřebuji tě předehrát dopředu. No, netušil jsem tady žádný náznak klece není. Jo, jasný. V pohodě, za to nemůžeš. Který kreten tam nedal tu klec? Už to bude. 2 minuty pauza na záchod. Máš roztržený kalhoty. Cože? No, nazad. Do prdele. Učím ti mikinu. Děkuju. Dej si ji kolem pasu. Děkuju. Co pak tady šustíte? Ahoj, znáte se? To je Oskar. Denis Novák. Oskar, Tomáš, já to tady platím. Těší mě. Myslím si, že to bude bezvadný představení. Pokračujeme. Neříkej mi, co mám a nemám dělat. Já si budu dělat, co budu chtít a teď se fotit nechci a hotovo. Miláčku, ale napadlo ti někdy, že muzikál potřebuje taky reklamu? Prostě jdi do prdele. Proč se třeba nefotí Franka nebo Michal? Vždyť se fotí. Ale já ze sebe chci blejt. Je mi z toho zle, jsem všude. Podívej, já teď zavolám Mirkovi, ať převede fotografii a ty už nebudeš dělat problémy. Jasný? Tak to právě vůbec není jasný. Že já si nemůžu ani objednat v restauraci. Ty mi to nedovolíš. Proč mi zakazuješ chodit do produkce? Já se tam chci bavit s těma lidma, řešit jejich problémy.
vůbec nevíš, jaký to je, když přijdu do šatny a všichni zmlknou. Nikdo si se mnou nepovídá. A o čem? O čem si s nima chceš povídat? To je absurdní, Karin. Chceš s nima rozebírat, že jsi dostala k narozeninám nový Mercedes? Žiješ v jiném světě, Karin. Když jsem tě vytáhl z toho oblastního divadla, tak si vedla úplně jiný řeči. Jenže já si to představovala úplně jinak. Vždyť ty se mnou jednáš jak se svým zaměstnancem. Mirku, třeba tě. Oskare, miluješ mě? Miluješ ty mě? Nenanko. Dobrý den, Stanislava Dobříšová, těší mě. Tak začneme. Můžeme. Mám takovou malou otázečku. Muzikálu Můra a Motýl. Hrajete hlavní postavu. Jak se vám líbí? No, je to úžasná práce. Jo, přirozeně mi přijdete a Hanko, prosím tě, ty mi přijď, až se dotočí točno, OK? Jo, jasný. A odkud mám přiběhnout? Z levé šály. OK. Z levé šály! Však jsem v levé šále. Potřebuji s tebou mluvit. Ale sama. Hanko, pojď sem, na Forbínu. A ukaž mi levou ruku. Já chci umřít. Po zkoušce zůstaň na záchodě. Počkej, až všichni odejdou. Kristýno, vyměňte se s Hankou. Tak jo. Jsem vosková figurka, hoď do mě minci. Na přání proměním šaty i líc. Vosková figurka, ztracená v břici. Házej a přej si, tváří mám víc. Duše pláče, když kousky jí kradou. Díra, kam padá, je bezedná. Dál budu pozovat s jedinou vadou. Budu prázdná, průhledná. Děkuji, že jsi přišel. Ty víš, že jsem s tebou rád. Tak to jsi asi jediný v tomhle divadle. A Oskar? Ten není rád, že se mnou je. On je jen nerad, že se mnou není. A ty jsi ráda s Oskarem? Já jsem ráda teď tady s tebou. Jsem šťastná. Ale já vůbec o tobě nic nevím. Hrát o sobě. Ale já chci vědět všechno. Chci vědět, jaký jsou tví rodiče, jestli máš sourozence. A proč to potřebuješ vědět? Já nevím. Chci to vědět. Chci vědět všechno. Tak, teď už víš. Ty nepůjdeš pryč? Spím tady už 5 týdnů. Tady jsem. A můžu zase přijít? Jsem tady jenom kvůli tomu. První projížděčka. Opona, hudba a... Je to Jančár, pořádně veliký dar. Co to dělá? Naše hvězda neumí text. On neumí text. Stop! Stop! Proč máš v ruce text? Jenom pro jistotu. Jo, tak ho odlož. Ale já to ještě bez toho textu úplně nedám teď. Ty neumíš text? Ty neumíš text? Palo, klid. Ne! Ale já se to naučím do premiéry, to dám to ještě 5 dnů. Ty si mu dovoluješ 5 dní do premiéry neznalost textu. Palo, pojď sem. Je problém každý den jezdit po koncertech, po tiskovkách. Vidíš ty lidi. Vidíš ty lidi. To jsou tví spoluhráči, Franto. To jsou ti, kteří ti umožňují zářit, Franto.
To jsou ti, kteří tady od rána do večera makají, zatímco ty seš na těch svých pitových tiskovkách a děláš ze sebe větší hvězdu než jsi. Ano, tvoje vstupenka na tyhle prkna sice byla tvoje sláva, ale dokaž mi, že tvoje vstupenka byla platná. Dokaž mi, že nepliveš na práci ostatních. Dokaž mi, že dokážeš zaspívat svůj ústřední píseň bez textu. Zaspívej mi to! Chceš nějakou vyhodit? Ne. Ty se vyhazuješ sám. Ty hvězdo. Ty hovno! Co jsi řekl? Co jsi dovolil? Ty hovno. Víš, kolik já jsem prodal lístků? Kolik ty jsi prodal 10? CDček. Já tady mám platnou smlouvu. Ty dvojnásobný hovno. Tak, to bychom měli. Tady Franta měl neplatnou vstupenku. 15 minut pauza. Hlavní roli mafiána Toma získává... Přátelé, já se omlouvám. Já mám rád dramatické chvíle. Zvuk, pusťme tam fanfáru. Hlavní roli mafiána Toma získává Denis Novák. Gratuluju. Maxi, přestaň tu zápletný klasku. Dej to sem, já to nezvládám, víš, že mě ta hlava bolí. Vždyť tě to jenom zabíjí. To by už fakt pomůže jenom Bůh. Volno! Zdravíčko, paní náměstkyně. Tak na vás taky konečně došlo. Oskar Toman? Co je s ním? Zítra jdu na premiéru. Ten je v pohodě, ale tady vedle něj, prosím, Michal Šrámec, uprchlý vězec a zítra v tom muzikále hraje hlavní roli. No co se dá dělat? Já ho asi budu muset sebrat. Tak to máte velký průser, Kopecká! Oskarovi se volám sama a vy bez mýho rozhodnutí neuděláte vůbec nic. Jasný? Jistě? Vypadněte! Ano, paní náměstkyně. Sačka! No, Jiřino, co je? Voláš kvůli premiéře, viď? Cože? To je jistý? Počkej, ty ho nemůžeš sebrat. Teď já mám zítra premiéru. Zbláznil ses? Dobře. Jo, dobrý, budu na telefonu. Dobrý, čau. Na to, ať to všechno dobře dopadne. A to není všechno. Tady se po premiéře rozhodne mezi Oskarem a Didice. A kam na to chodíš? Nevidím. Ten kreten utek z vězení. Ale naštěstí je ten náměstek můj kamarád. Náměstkyně. No, ráno jsme byli na golfu. No a domluvili jsme se, že ho přijdou sebrat zítra dopoledne na poslední generálku. No, ale ten vůbec toho všem nebude. Mám u sebe ve firmě. No a Ježina pak dá sprdějáka svým podřízením, protože ho nechytili a my ho oficiálně vydáme po premiéře policii. No to je přece výborné. No to si teda nemyslím. To může uškodit nám všem a hlavně to může poškodit celý muzikál. Pánové, nechte to na mě. Jo, ale stejně mi je toho kluka líto. Je fakt dobrý. Zbláznil ses, že nás podrazil. Kristýno, teď jsem ty
nic, to totiž neváží víc. Je to něco jak dech, jak černý na křídlech. Je to nemožný cíl, který si vymyslel. Je to jak sen, co ráno rozpustil den. Nic není dost velký cíl, aby ses nepokusil. Volej k nebi přání a všechno bude mání. Touha je zázrak, nám zázrak. Touha je zázrak, nám zázrak. Pořádně velký tak, je to jak letící trak, naprosto přesnej trak. Je to hukot moře, Je to pramen hoře. Touha je žít, zůstat a neodejít. Touha je padnout a stát a rány nemývat. Je to hukot srdce, je to pohlad v ruce. Je to jak klid, jako sluneční slib, úžasná měsíční zář. Je to jak boží pár, je to skrytá síla, je to zlatá žíla. Touha je zázrak, takže přej si co chceš, probouzej sílu, s ní už nepovíte. touha jsou řády, v hloubi duši je máš. Touha je zázrak, nám zázrak, že už to znáš. Touha je král, kde mají všechno a hned, pak je tam klání, i ten pitomej svět. Touha je brána, je všemu, o čem si snil. Touha je cesta i cíl. Touha je zázrak, nám zázrak. Touha je zázrak, nám zázrak. Touha je zázrak, nám zázrak. Jak dlouho to víte? Chvíli. Stejně jako, že mi šukáš Karin. Já vím všechno. Proč jste mě nevyhodil? A naopak mu dal hlavní roli. Jsem pragmatik. Navíc jsem hlasoval proti. A jsem na tom furt líp jak ty. Já si svoje problémy řeším sám. Ty jsi teď závislý na mě. Já byl vždycky na někom závislý. V dětství na tom, kolik toho táta zrovna vypil a kolik dal vám na živobytí. Když dal dost, šel jsem do školy. No a když ne, šel jsem krást. Jednoho dne mě chytli na ulici a obvinili z násilného přepadení. No a já to zrovna nebyl. Soud nabyl přesvědčení, že dostal jsem 36 měsíců. Pak přišel nějaký mladý ambiciozní obhájce a prokázal, že jsem nevinný. Tak jsem několik měsíců čekal na to, než mě pustí. No a ono nic. Tak jsem zdrhnul. Šlo jenom o papír. O jeden posranej papír. To není žádný postranný umění, to je hol postranný život. A ty teď hezky hned řekneš, kam se toho šmejda schovali, nebo já tady rozpoutám mezinárodní konflikt. Správný není podezření, že se tu povalili. Tohle je svatý, vízeňský šaty, vyhlásila, už byste na něj kál. Přísahám, že říkám vám jen pravdu čistou.
stále před námi se naplávám. Malý motýl žil, Ivanku on se bál, že mu se třepil, kdyby zafoukal, pak se potkal s můrou a té se zalíbil. A když to byla tak silná, měla mu chránit mě. Pak se potkal s můrou a té se zalíbil. A když to byla tak silná, měla mu chránit mě. Čemu dnes bude sloužit dnešní den? Přece pravdě je. Kapráva sáhne do světa zlých, ať nikdo nic než pravdu nečeká. Vidíte člověka, to však je nebezpečný úločit. Kolik jsem zažil vražd a zločinů, zažil jsem nevinnou, pomstu, žárlivost i obyčejnou zlost. A až mi říkají soudce oprávka, to je jen pohádka, že stojí stělesněná spravedlnost. Špatně zaplacený zničení veřejnosti, tady rozhoduje o vaší maličkosti. Každý z vás má tady vyšší tlak, jaký já řeknu, tak se musí stát. Jaký já řeknu, tak se musí stát. Staň se mým mužem, Ty staň se mou ženou. A už leďko mezi tady a teď. tady a teď. Mluví jak láska má, snad zažene se, snad zažene nás, temnota. Je mi to líto, ale
Tak, kam pojedeme? Vždycky jsem chtěla domeček v horách. To totiž neváží víc, je to něco jak přání na křídlech, je to nemožný cíl, který si vymysluju. Je to jak sen, co ráno rozpustil den, nic není významný cíl, aby se s ním pokusil. Bolej nevyčání a všechno vymání. Tohle je zázrak, mám zázrak. Tohle je zázrak, mám zázrak. Naprosto přesnej tlak. Je to hukot moře. Je to pramen moře. Tohle je žít, zůstane neodejít. Tohle je padnou na stáda, já ji nevnímám. Je to hukot srdce. Je to hukot prce. Je to jak cvik, jako sneční zvyk. Dámy a pánové, toto byl štáb Kvaska! Přichází děkovací část a já bych moc chtěla poděkovat lidem, kteří jste možná neviděli na pódium, ale podíleli se určitě na součástí tady toho projektu, a to je technický štáb. Děla, zvuk, světla, inspice, pojďte za náma, prosím. Také bych moc chtěla poděkovat technikům, jako je Dan, Kuba, Vojta, za nahrávání, za pomoc, prostě za všechno. Moc děkuji, moc děkuji. Největší dík patří naší supervizorce, která tady bohužel není, což mi velmi líto, ale je to Sabča Uksová, ale i k tomu Felix, protože máme dva supervizory vlastně. Děkuji. A úplně největší dík patří k tomu štábu, že jste byli úplně skvělí! Zapomněla bych. Půjčili jsme si z klarinetu takové dva skvělé bodyguardy, který bych se chtěla moc přivítat a poděkovat jim. Zatleskejte jim, prosím. A také za nahrávání Alexovi Koníčkovi, nevím, jestli někde tady seš, ale děkuji ti. A to bylo od nás vše a moc vám děkuji za krásné publikum.